všem, co se právě dostali na začátek nebo už dlouho stojí na jednom místě. Všem, kdo se chtějí v práci posunout dál a netuší kudy. Tohle video je pro vás. Pracuji pouze do výše svého platu. Nahoru se dostanou jen šéfovi kamarádi. Jsem tu od práce, ne od myšlení. Pátek je malá sobota. Jsem ráda, že mám takovýhle vlasy. Práce nikam neuteče. Po pracovní době nikdy telefon nezvedám. Nejde to, neumím. Teď nejsem připravená. No, to je tohle jsou úplný keci. Kdybych měla psát knihu o svém životě, jak bych se jmenovala? Neboj se překvapit, protože tohle přesně vystihuje to, co jsem dělala vždycky. Jako když jsem si na střední škole chtěla přivydělat a zkusila odpolední směny v McDonaldu. Se školou se to nedá stihnout, říkávali mi spolužáci. Strávila jsem tam 3 roky do odchodu na vysokou. Když mě přijeli na univerzitu, neměla jsem počítač a rozhodla si na něj vydělat v Irsku. Rodičům se to nezdálo, je to daleko, nikoho tam nemáš. To nezvládneš. Prostě kdykoliv jsem chtěla něco víc. Než 90. Třeba spolupracovat se zajímavými firmami, vést lidi, najít si lepší kanceláře. Pokaždé se to povedlo. Kdybych měla charakterizovat, co dělá z obyčejných lidí talentované lídry, úspěšné manažery a schopné ředitele, byla by to jejich ochota udělat krok navíc. Tím myslím nikdy se nepřestat učit. Zajímat se o věci tak dlouho, až jsou chápány v širších souvislostech a nikdy si nemyslet, že svět se točí jenom kolem nich. Asi hned na první pokus nebudete dělat práci, o které jste vždy sněli, ale můžete věnovat pozornost svým úkolům. Nemůžete mluvit do práce svému nadřízenému, ale můžete se připravovat na porady s ním, přemýšlet nad názory kolegů a navrhovat nová řešení. Jakmile skutečně cestu najdete, upoutáte na sebe pozornost. Byla to 6 nebo 7? Já myslím, že to byla 6. Nemůžete rozhodovat o svém postupu, ale můžete ovlivnit jeho rychlost dalším vzděláváním a pilováním angličtiny. It's 5 to 8, I will take a coffee, will you join? Najděte si k ním svoji cestu a berte to jako zábavu. Máte k tomu celý internet. Baťa Škoda, Kolben, Klement ani Křižík ho neměli. Připravte se na to, že každý zvládnutý krok kupředu vás motivuje udělat ještě jeden. Větší a obtížnější. Sami poznáte, že k úspěchu není potřeba ani vysoká škola, ani protekce. Pokud jste ochotní dát do práce ku sebe a uvažovat nad věcmi v souvislostech, dostanete šanci ukázat, co ve vás je. Protože pokud v sobě máte právě tohle, jste ty člověka, po kterém je hlad. Hlad po vašem talentu. Po schopnosti pracovat na sobě i svěřených úkolech. A vážně neexistuje ani jeden důvod, proč by tohle nemělo být o vás. A až se vám povede dostat se tam, kam jste chtěli, nezastavujte. Posunete se tak za vlastní hranice. Otevřou se vám nové možnosti, hlavně sobě ale objevíte potenciál, o němž zatím netušíte. Cestou samozřejmě narazíte na pár překážek. Ty vám alespoň vytýčí cestu, kterou je třeba projít. Jo. Takže dělejte to, co se od vás neočekává. A pamatujte při tom, že je v pořádku mít zdravé ambice. Nepejte si ale kariéru se sprintem a kolegy ze soupeři. Když nabídnete jeden druhému pomocnou ruku, dostanete se všichni dál, než když půjdete každý sám. V tom, co děláte, se nikdy nenechte odradit strachem z možné chyby. A pokud vás během cesty potká něco, co je větší než vy, nebojte se požádat svého šéfa o pomoc. Pokud za něco stojí, ví, že čím více toho bude celý tým umět, tím náročnější úkoly zvládne. A to je zhruba to nejdůležitější, čeho jsem si za posledních 20 let v personalistice všimla. Není na co čekat.